Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody, která bude zaměřená na ETFK. Máme tu ETF portfolio, kam každý měsíc za 5000 korun přikoupíme nějaké nové kusy. Je to pravidelná videosérie, která se takto vždycky druhého na začátku každého měsíce tu pravidelně objevuje. Pojďme tedy na to. Znovu připomínám, že zkrátka ETF znamená Exchange Traded Funds, jsou to tedy fondy, které jsou veřejně obchodované na burze jako akcie, můžete je kdykoliv kliknutím myši nakoupit nebo prodat. Často kopírují pasivně nějaký index nebo sektor a díky tomu jsou velice, velice levné na zprávu a management, takže ty jejich poplatky, takzvané TER, Total Expense Ratio, bývají velmi nízké, méně než třeba půl procenta. Je to vynikající investiční nástroj pro někoho, kdo nemá čas nebo nebaví ho vyhledávat jednotlivé akcie, tak díky tomuto může nakoupit okamžitě celý index nebo sektor a má to hned vyřešeno a zároveň dosáhne okamžité diverzifikace. Toto portfolio jsme zahájili v roce 2021 v červnu. Jeho dnešní hodnota teď na začátku listopadu 2022 je 3016 euro s tím, že celkové zhodnocení je minus 9%. Je to jednoduché, protože nám od té doby ty akciové trhy klesají. Jednotlivé pozice tu mám srovnány podle tržní velikosti. Ta největší je toto ETF, -ko, které je zaměřené na globální akce rozvinutých trhů. Na druhém místě je to sektorové na mikročipy a na třetím místě to jsou emerging markets, tedy nějaké ty vycházející trhy. S tím, že jediná pozice, která je teďka aktuálně v plusu, tak to je ETF -ko na indické akcie. Teď už tedy přichází ta otázka, co za ten listopad nakoupit. Máme k dispozici těch 5000 korun, což dělá asi zhruba 204 euro. A také tu máme i nějakou nerozdělenou hotovost z minula 123 euro. Všechny tyhle peníze tedy můžeme teoreticky použít na nákupy. Moje rozhodnutí je tedy takové, že navýšíme toto ETF na ty globální akce rozvinutých trhů a také ještě to sektorové na ty mikročipy. Zde je tedy oficiální stránka toho ETF pro ty rozvinuté trhy, je to iShares od BlackRocku, iShares Core MSCI World. Zde se potom nachází tabulka, kde máme uvedený ISIN kód, vidíme, že toto ETF je akumulační a celkový poplatek Total Expense Ratio je 0,2%. Diversifikace tohoto ETF je obrovská, vidíme, že je tam nějakých 1557 položek a zasahuje samozřejmě mezi všechny sektory a geograficky, jak už jsem říkal, je tedy zaměřeno na ty rozvinuté trhy USA, Kanada, Austrálie, Japonsko a Evropa v podobě Velké Británie, Francie, Německa a Holandska a dalších zemí. Akcie tohoto ETFK koupíte na německé burze Xetra nebo Euronex Amsterdam, případně Londýn. Tady máme to druhé ETF, zase je to iShares od BlackRocku, MSI Global Semiconductors, nějaké ty polovodiče mikročipy. Zde se nachází i synkód, je znovu akumulační a celkový poplatek Total Expense Ratio je 0,35%. Je v něm obsaženo asi zhruba 270 podniků, s tím, že tedy je to sektorově zaměřeno pouze informační technologie, a geograficky vidíme, že 66% jsou Spojené státy, 12% Taiwan a potom Nizozemí, Japonsko, Jižní Korea a Německo. Akcie tohoto ETF koupíte na burze Euronext Amsterdam nebo německá Xetra. A já už tady ty nové kusy těchto dvou ETF přidám do toho našeho portfolia. Já jsem si tady ty pozice přidal, máme tady nakopeny dva kusy toho ETF na ty globální akce rozvinutých trhů za tu současnou dnešní cenu a také 30 kusů toho ETF pro ty mikročipy Semiconductors. S tím, že tady nám tady ještě zůstává 70 euro, 72, které budeme moci použít na nákupy v prosinci. Já myslím, že to pro ten listopad takto plně dostačuje, nechce se mi tady hledat a vymýšlet něco složitého. Ty ostatní pozice, které tady máme, se mi zatím moc nechtějí navyšovat. Čínské akcie, ty vyklesaly poměrně hodně a to samé platí i pro ty evropské nemovitosti. Nemyslím si, že by se měly odrazit brzy směrem nahoru, takže na ně čas může být ještě v budoucnu. Proto jsem se tady teďka aktuálně zaměřil na ty dvě největší a nejdůležitější podle mě a to jsou ty globální akcie rozvinutých trhů a ty mikročipy. Důležité je držet se té strategie těch pravidelných nákupů, i když ten trh klesá, protože v momentě, když přestanete nakupovat kvůli poklesům trhu, tak je to špatně. Vy potřebujete nakoupit ty ETF-ka co nejlevněji, aby až potom trhy porostou, tak jste na to měli co největší zhodnocení. Tím, že se budete vyhýbat ETF nebo vůbec celkově investicím při klesajícím trhu, je největší chyba. Já myslím, že pro dnešek by to mohlo být tedy takto všechno. Jsou to prostě ETF, jejich smyslem je to, že jsou jednoduchá, rychlá a levná. V momentě, když s nimi začnete spekulovat, tak už je to chyba, protože popíráte jejich základní funkci. Na závěr už vám jenom poděkuji za sledování tohoto videa, za vaši podporu, nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a brzy se uvidíme u dalších dílů. Přeji příjemný zbytek dnešního dne a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!